Dobrý večer. Já když jsem byl na střední škole, tak jsem od svých kamarádů a spolužáků často poslouchal takové řeči o tom, že jsem mimo. Když jsem vyrážel po škole sám někam do přírody na kole, třeba mezi rybníky, tak oni tvrdili, že to není moc normální, že bych spíš s nimi měl radši se jít někam ožírat a balit holky. A oni možná měli trochu pravdu. Já jsem teda chvílema trpěl takovými pocity, že nezapadám, někdy jsem se cítil i opuštěně a třeba balit holky jsem se nikdy moc nenaučil. Nedávno jsem narazil na jednu krásnou myšlenku filozofa a psychologa německého Ericha Fromma, který tvrdí, že člověk se potřebuje cítit zajedno s něčím, že to je jedna z nejzákladnějších vlastností lidské duše, pocit jednoty, abychom se necítili opuštěni. No a takovýhle pocit jednoty můžeme zažívat třeba, když se právě ožíráme s těmi kamarády v hospodě, říkáme si, kdo koho zbalil a ukazujeme si to na Facebooku. Prostě to, co můžeme sdílet zrovna s mnoha lidmi najednou, nás láká, protože se pak necítíme tak sami. Vlastně často následujeme dav a následujeme to, co hýbe okolím. Ale já jsem se nějak už odmala vždycky nejvíc ve své kůži cítil venku v přírodě. Třeba poblíž místa, kde hnízdí ledňáčci a vždycky, když jsem na ně čekal a stále se k ním vracím i teď a uslyším jejich pronikavý hvízdnutí, tak z toho mám vždycky radost. Nebo často pozoruju orly mořské, kteří hnízdí také poblíž místa, kde jsem vyrůstal a vždycky, když je nad sebou uvidím, tak na všechno zapomínám, přestávám myslet a to je úžasně osvobozující pocit. Skoro jako by mi předávali tu svobodu, kterou oni mají. Ještě bych se teď vrátil k tomu Erichu Frommovi. On vlastně tvrdí, že jedna z nejzákladnějších jednot, kterou můžeme tedy prožívat, je jednota s přírodou. Ale že lidská duše se od této dříve samozřejmé jednoty vlastně odtrhla, že došlo k rozpadu harmonie mezi lidmi a tou přírodou. A my si teď hledáme vlastně různé náhražky, které jsou často ale pomíjivé a prázdné. Rychle nás zahltí, ale stejně rychle nás pustí. A když jsem jako malý začínal fotit zvířata, bylo mi třeba 13, 14, tak já jsem si představoval, že jednou budu patřit mezi slavné fotografy, že budu vyhrávat ty nejprestižnější fotosoutěže. Představoval jsem si, jak by třeba mohla vypadat taková fotka, která by uspěla. Dokonce jsem si i představoval, co řeknu v děkovné řeči při předávání ocenění, což už je trochu úchylný. No a dneska bych vám rád řekl, jak se tyhle ty sny vyplnily. Takže nic jsem nevyhrál nikdy. A na tu děkovnou řeč také tedy nedošlo a nedojde ani dnes tedy. Já jsem prostě dřív chodil do přírody s takovým záměrem si odtud něco hmatatelného odnést. Ty fotky, které budou výsledkem toho nekonečného čekání na zvířata. Ale postupem času se tohleto změnilo v něco zajímavějšího a krásnějšího. Já jsem si vlastně z přírody začal odnášet radost. Radost z pozorování všeho živého, ptáků, brouků, všech zvířat v oceánu. Vlastně tohleto přerostlo tu touhu mít jenom ty fotky. Já jsem za ně samozřejmě také docela rád, protože i díky nim mohu některé pocity sdělovat ostatním, nebo se o to aspoň mohu pokoušet a proto vám tady některé ukazuji. Někdy se mi stává, že když jsem v přírodě, tak mi vlastně nejsem úplně naplno, jenom tak napůl, že tam jsem svým tělem, ale hlavou brouzdám někde úplně jinde. A já myslím, že se to stává nám všem, ale my potřebujeme, aby ten svět přírody vlastně nebyl přehlušen těmi myšlenkami na naše každodenní starosti. A já si troufám říct, že v tomhle mi právě hodně pomohlo to fotografování. Protože s foťákem v ruce se člověk neuvěřitelně musí soustředit na ten objekt, který fotí. Musí musí se snažit, aby to zvíře nevyplašil, čeká na dobré světlo. Takže je plně koncentrován a přítomen na tom místě, v tom okamžiku. No a při tomhle tvůrčím procesu se mi už mnohokrát stalo, že jsem s překvapením odložil foťák a začal vlastně sledovat, co se děje. Třeba tady dva keporkaci ve francouzské Polynésii připluli k naší lodi a vlastně čtvrt hodiny skákali všude kolem nás, úplně se předváděli. Úplně z nich bylo vidět, jakou mají radost, že se můžou před námi předvádět. A jeden z nich potom připlul
úplně k nám, jen pár metrů od lodi, lehl si takhle na bok, vynořil svoji břišní ploutev, která je 4 metry dlouhá, a začal plácat do hladiny. Taky asi 5 minut v kuse. A jakoby nám vlastně mával. A jeden z dalších dnů při téhle expedici za velrybami, můžem pustit video, jsme potkali další dvojici keporkaků a teď uvidíte jednoho z nich, který se otočí na moji známou břichem. Docela silný moment, protože tohle kitovci dělají, když si navzájem ukazují svou náklonost a své přátelství. Tak jako na tohle znamení vrtí psi ocasem. No a mě tyhle ty momenty, kdy to zvíře se zastaví, vlastně začne se o mě zajímat, přijde ke mně blíž, mě to dostává do neuvěřitelné euforie. Já často u toho zapomínám fotit, takže málo kdy tyhle momenty dokážu zachytit. Ale někdy se to tedy přece jenom povede. No a takovéhle interakce nemusíme čekat jenom od tak inteligentních zvířat, jako jsou kitovci. Třeba tenhle buřňák, ten se kolem mě motal také nějakou dobu na útesech v Irsku. Vždycky udělal takový okružní let kolem skály, pak se ke mně vrátil, zastavil se ve větru plachtěním jen pár metrů ode mě a koukal se mi do očí. A takových momentů bych tu mohl vyjmenovat opravdu spoustu, ale mně z toho přijde, že jak nám ta příroda promlouvá, jak se o nás zajímá, že ta jednota s ní je vlastně stále možná. Ona se nás jakoby snaží vtáhnout zpátky k sobě. Vlastně všichni máme možnost obnovit tu harmonii mezi námi a tou přírodou. A třeba to dokážeme i tím, že se někdy zastavíme, třeba v lese za naším domem, a budeme pozorovat, co všechno se tam děje. No a pak zjistíme, že ona nás léčí, jak psychicky, tak fyzicky. Dokonce existují takové studie, poměrně nové, kdy vědci sledovali léčebný proces pacientů v nemocnici. Dvě skupiny pacientů, obě se stejnou diagnózou, a ti, kteří z oken se koukali do ulice, se léčili prokazatelně déle než ti, kteří za okny měli v parku stromy a dívali se tedy na stromy. A co z toho pro nás plyne? Na nás se ze všech stran valí takové rozumové argumenty, proč bychom měli chránit přírodu, že na ní naprosto závisíme, že nám dává všechno, co potřebujeme. Jsou tady tvrzení vědců, že dochází k vyčerpání určitých ekosystémů. Ale nás tohleto nějak netrápí. My to vlastně nechceme slyšet. My to bereme jako takové strašení, je to takový abstraktní pojem. A my dál pokračujeme v tom stejném konzumním způsobu života. Takže to vypadá, že tohle není cesta, jak přesvědčit naší civilizaci, že by měla chránit přírodu. Ale proč? Možná je to i proto, že my neumíme v přírodě zažívat něco, co by se dotklo našich srdcí. Ty rozumové argumenty jsou často velmi propojené s emocionálním chápáním. Takže aby jsme pochopili a přijali rozumové argumenty o ochraně přírody, tak musíme zároveň pochopit, že v ní můžeme zažívat něco opravdu krásného a silného. A teď se vlastně dostávám k tématu dnešního TEDxu Labyrint světa a ráj srdce. Hlavní postava téhle knihy od Komenského tedy hledá v labirintu světa ráj v srdci. A já si myslím, že bychom se o to měli pokoušet všichni. Když budeme chodit do přírody, vnímat naplno, co se tam děje, soustředit se na ní, i když si třeba naše okolí bude myslet, že jsme trochu mimo, tak já věřím tomu, že my dokážeme ten ráj v srdci objevit a že dokážeme žít v jednotě s přírodou. Děkuji.